dnešního koncertu je jim můj revival Honza Bartoš! Myslím si, že to není úplně obvyklý. Díky moc za všechno, já nemám slov, protože jsem možná i trochu dojatej, stále to všechno. Jak je to zpívat před 7000 diváky? Je to paráda, je to jednoduše paráda, díky vám! Honzo, odkud seš? Řekni, odkud. Já jsem z Turnova. Ano. A... což je úplně druhý konec, vlastně ne republiky, ale odsadně to trošku dál. To přece na tu druhou stranu. Nicméně Turnov je krásný, přátelé. Tam je český ráj, víte, to krásný v tom Turnově. Musíte se tam někdy podívat. No? Je tam krásně, no a já vím, že ty máš 14. července narozeniny. A já jsem ti symbolicky nechal udělat náš turnovský dres, protože loni se tam postavil nový zimák a máme tu dalšího hokejistu do Turnova, Michal Damě. Takže všechno nejlepší a hodně zdraví, Michale. Já moc děkuju, Honzo, hele, dobře, prosím tebe, trénuj. Díky moc a dělej mi radost, protože já si myslím, že